Nabiju se přední hák, dlouhá zadní, dva levé háky, raz, dva, dlouhá zadní a dvě přední. Bam, bam. Zdravím všechny fanoušky bojových sportů, právě se nacházíme v ostravském Pretorian Fight Clubu, kde se vyučuje Muay Thai, boxing a kickboxing. Jsou tu ty nejtvrdší frajeři v okolí. Pojďte se podívat. Pojďme, pojďme, šlapem, šlapem do toho! Vlastně Pretorian Fight Club funguje cca 3,5 roku. Dva roky jsme na tomhle místě. Myslím, že se nám daří dobře. A rosteme jak po zápasnické stránce, tak vlastně po komerční stránce. Takže myslím si, že je to všechno OK. Máme aktivní zápasníky. Zápasíme jak v boxu, tak i v boxu, tak i v tajském boxu. Raz, dva, hop, tři, mezera, zadní záklon, zadní, raz, dva. Dnešní trénink bude zaměřen na práci rukou, kdy vlastně dneska je moderní boxová, tak se tomu taky musíme nějak adaptovat, jo, ty tajské techniky, co bývaly 10 let zpátky, už dneska tolik nefungují a i Tajci umí dobře boxovat, tudíž se na to dneska zaměříme a trénink bude probíhat tak vlastně, že budeme mít nějakou rozcvičku, zahřívačku, potom práce ve dvojcích, nějaké lapy a uvidíme, jak nám vyjde čas a možná i nějaký kontakt, nějaký lehký sparing. Ahoj, já jsem Martin Kahánek, v tajském boxu se věnuji něco kolem 6-7 let. Od začátku jsem začínal s Kubou, ještě v Elvis Gymu, pak jsem přešel k němu do Pretorian Fight Clubu. Mám za sebou něco kolem 8 zápasů, baví mě to, do budoucna plány nějaké extra nemám, bavit se tím a pokračovat. Tak aktuální situace je bohužel taková, že nevíme, na co se pořádně připravujeme, ale věřím tomu, že na podzim už bude nějaký termín. Moje jméno je Honza Strakoš, dělám Thai box, dělám to rok a půl. Máme tréninky třikrát týdně, dvakrát v týdnu máme kombinace a jednou v týdnu máme sparingy. Mám za sebou dva zápasy, jednu výhru a jednu prohru a tento rok bych měl mít ještě jeden zápas. Takže moje jméno je Lorenzo Muska, věnuju se K1 asi tak dva roky. Mám dva zápasy a myslím, že dvě jednoznačné výhry. Začínal jsem u Kuby Gazdíka trénovat, který mě vlastně naučil všechno od základu, od nuly. Takže v přípravě trénuju každý den, krom víkendu, i dvakrát denně. A když je to volnější a nemám před sebou žádný zápas, tak vlastně trénujeme 4x-5x týdně. Čaute, jmenuji se Lukáš Blinka, mám přezdívku Storm. Trénuji v ostravském klubu Pretorian Fight Club. Mám za sebou necelých 50 zápasů, z toho je většina amatérských. Teď jsem přešel do profiringu, kde mám vlastně dva zápasy, dvě výhry. Mé dosavadní největší úspěchy jsou, že jsem trojnásobný vítěz evropského poháru VAKO, mistr Evropy VAKO a v posledním zápase jsem vyhrál profesionální mezinárodní pás VKA. Do budoucna mě čekají hlavně zápasy v profi, jelikož se chci dostat do světa. Hop, řeknu změna, jeden stínovečka, OK? Hop, zvedá, hák, daky, hák, mezera, raz, dva. Kubo, ďakujeme pekne za prijatie dnes u teba na tréningu, bolo to super. Ako hodnotíš dnešný tréning? Ja ďakujem, že ste prijeli, že ste prišli vlastne trošku nakúknúť do mojho gymu. A jak som už říkal, ja som spokojen vlastne s dnešným tréningem, všichni šlapali na 100%, takže určite za mňa top. A chystá sa nejaká zápasová sezóna pomaly, ale isto? No ja doufám, že áno, jo. Vím, nejaké první nabídky chodí, takže od září by sa to mělo nejak odpaliť, takže doufejme, že to bude OK. Možná něco dřív, uvidíme. Ako dlho už vlastne sa pri týchto bojových športoch hýbe, ja si te pamätám ešte ako
talent kedysi na Euroligě, kterého se každý bál a nikto s ním nechcel zápasit. Já, zlaté časy. No, teďka už to bude pomalu 15 roku, co jsem vlastně mezi provazy. Nyní už jsem jako aktivní trenér, už nejsem jako zápasník, ale neustále se udržuju, abych trošku ty mladé divočáky kočíroval. Nemáš nějaký nesplněný cíl z ringu, něco, co si chcel dokázat, někoho, koho si chcel porazit, alebo nějakou odvetu? Víš co, mám neuzavřenou takový titul mistra světa. Já mám amatérský titul mistra světa, ale chybí mi tam profi opasek. To mám dvakrát Evropu, ale svět jsem nějak... Možná doufám, promiň, že tě přerušuju, tak doufám, že aspoň moji svěřenci to jednoho dne vyboxujou za mě. Jaký jsi typ trenéra? Kluďas, nervák? No boha, já myslím, že tak ve 33 letech umřu na infarkt, protože já to prožívám úplně neskutečně. To je ještě horší, než jak když jsem sám boxoval, jo? Takže to je fakt masakr. A na tréninku, já vždycky, jak skončím skupinový trénink, tak nemůžu mluvit z toho, jak řu. A ako se dostal k tvojej druhej kariére? Ty si veľmi známy rapper, hlavne tu v okolí však. To je spíš taková zábava jenom, jo, že tady vlastně jsem vyrůstal na sídlišti s klukama a trošku se barabčilo a k tomu rapování toto barabčení tak nějak jako patří. A jako to patří k tomu bojovému sportu, tak se to tak jako všecko spojilo dohromady, no, a vzniklo tady k toho hobby. No, tak se vidíme asi nejbližší při ringu. Budu se těšit. Děkuju. Ha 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 ha!